jsou nějaké problémy nebo prevence? Podle statistik každým rokem přibývá v České republice počet pacientů, kterým lékaři diagnostikovali rakovinu prostaty. Denně si tato nemoc u nás vyžádá 4 lidské životy. Před 4 lety se proto nadační fond Pavla Novotného ve spolupráci se zdravotní pojišťovnou ministerstva vnitra rozhodl na tuto problematiku upozornit a v rámci Dne urologické prevence umožnit široké veřejnosti nechat se bez objednání a doporučenek zdarma vyšetřit. Ve fakultní nemocnici Ostrava se urologické ambulance zájemcům o preventivní vyšetření ve středu 6. listopadu otevřeli už po třetí. Sám jsem onkologický pacient a velmi pozitivně jsem vnímal, když lidé přišli včas. Jo. Bohužel v současné době především u té mořské populace je taková ostychavost, že ti muži nechcou chodit na ty prevence, tak my se snažíme právě v měsíci listopad, což je měsíc Movember, trošku je na to upozornit. Zájem o tuto preventivní akci se setkal s obrovským ohlasem, a to jak u mužů, tak i u žen. V rámci této akce vyšetřujeme u pacientů jednak teda u všech vyšetření močí, což nám umožní odhalit případnou patologii v ledvinách, případně v močovém měchýři. U všech uděláme sonografické vyšetření zaměřené na močový trakt, to znamená na ledviny, močovody, močový měchýř. A u pacientů mužů bereme odběr právě na PSA, což je jakýsi marker, bílkovina, která koluje v krvi a která je jakýmsi zdviženým prstem, kdy v případě její zvýšené hladiny musíme pomyšlet na výskyt karcinomu prostaty. Já si myslím, že to je super příležitost prevence, než potom řešit něco, co může nastat. Takže určitě to doporučuju všem. Zdraví je důležité a máme ho jenom jedno, takže je třeba se o ně starat, zajímat se. Myslím, že jednou za rok to je to nejmín, co člověk může udělat pro sebe. Obětovat den anebo dopoledne a zajít si. V rámci Dne urologické prevence bylo odborníky z fakultní nemocnice Ostrava vyšetřeno téměř 70 zájemců. U 8 z nich bylo diagnostikováno podezření na onkologické onemocnění a u dalších 20 pak jiné onemocnění močové soustavy. Díky této preventivní akci mohou být tito pacienti urychleně léčeni.